Inženýr Vlastislav Bříza začínal jako inženýr konstruktér. Po rozšíření vzdělání v oblasti řízení působí řadu let jako manažer, kde klade důraz na nákladové řízení. Razí heslo, že peníze jsou krev firmy a kdo nemá krev, umírá. Můj největší manažerský úspěch je dostání Kohinoru z červených čísel v roce 1994 do současnosti, kdy Kohinor je ziskovou a prosperující společností, která podniká nejen v školních a kancelářských potřebách, ale i v automotivu, zdravotnictví a dalších oblastech.